Dobrý den, dneska vám představím krásný nový pasivní dům s velkou zahradou v obci Zdětín. V okolí se nachází spousta cyklostezek, lesů a samozřejmě krásný benátecký zámek. Pro vás veliké překvapení. V domě je ještě druhá, zcela oddělená bytová jednotka. Chcete-li se na tento dům podívat osobně, neváhejte mě kontaktovat. Rád vám ho ukážu.